Ahoj, ten vydám vás dnešního videa dneska. Já chci jdu zahrát s mým kámošem Rivals. Jo, a papám u toho mrkvičku. Hej, ale ty nic nehraješ. Aha, hraješ, OK. Takže jmenuji se Adamek podtržítko 1893, kdybyste si ho chtěli přidat, můj nick, opakuju. Neospanek 112, uvidíte ve hře. Takže jsme na prodejku, aby, no prostě, aby ty mohl dávat to. Můžeš i mluvit jako do toho, jo, klidně. Takže, dám. Co jsi tam zapl? Nic. To pojď rankery. Ne, co tam to bylo? Dáme jednu. Nemáme čas. Nechci na konečně jít. Já chci dogs. Jdeme arénu. Ne, jdeme dogs. OK. Nevím, kde to ale je. Já jsem to hledal. Randomky, jo. No nic. A jak to mám dát, když papa mrkev? Jo, já nevím, co dělám. Můžete napsat do komentáře. Prostě chcete dát se mnou jedno ve jedno only knife. A budu hrát na počítači. Budu hrát na počítači, na mobilu to neumím. Zapni. Yes? Ne. Yes? Nemám aimbot. No to jenom se mu míří. Mám aimbot. Já to pak musím opravit. Bož dívej, to nejde hrát. Dívej. Ježiši. To můžeš měnit i ve hře, ale okay. Nic. Já hraju jednou rukou, takže to je těžké. GG. Ale lidi, ukazoval jsem vám, že nemám aimbot, takže... Ne, vzít randomky. Omlouvám se, jestli mi nepůjde rozumět. Hey, yo, what is doing, bro? Já to neumím tady. Já to udělal, jako já to umím. Jsi cooked? Ne, já přijdu to cooked. Yes. Jak to bude změnit? Nemám aimbot. Permafrost. No nic. Nemám to na mobile, ještě k tomu s jednou rukou. Freeze! Bro. By to... Ne. S jednou rukou je to fakt hard. No, jen jsme s naším molotov. Už já mám skin na molotov. Já taky. Jaký? Ty máš Já mám točku. dokonce 2. Jaký? Nevím, kde seš. To si spamuju. Spamer. Jsem já.
No nic, nic. Ale to mám dal, bro. Že mrkev. Já taky. No konečně. To jsem přesně hledal. Víš, co jsem tam dělal? Prásk. A prásk. A prásk. Yes? 850 ne. Kdyby jsem to nezmáčkal mrtvý, ale sebou, tak bych ti to dal do Yes. Nic. Yes. První výhra. Au. Dám. Jestli na tomhle videu bude 100 lajků, tak ho natočím, ale na počítači. Což on nezvládne. Já to umím. No, proti mě na počítači ne. Proti. Bam. Look, jaký big splash. Bro! Really? Mám úplně stejný zbraně. No, tak já jen mrkám, že jo. Okay, má disablet aimbot. Máš takový štět. Taky. Jdeme warpmakerovat. Na vodě nejde udělat double jumpy, což je špatný. Hej jo. To prostě je to. Já už nechci. Co žereš to? To nejsou ani nevíc.
Ona děkuji. GG. Máš stovky, já to vím. No nic. GG. Musí kombíčko. Co tak? No, neschod. Ne. Jdu znova. Dej to, dej. Děláš RNG. Tak můj nick je dneska 112. Prohrál jsem kvůli tomu, že prostě to neumím na mobile. Že? Na počítači. Jak můžete vidět podle ostatních videí, které jsem dělal z vás, tak prostě na mobile tam neumím. To viděli. Teda. Kdybych to trefil. GG, tak nešlo za málo. To zase 44. Že? Zase šortinka. A spray. Teda, já jo, ale... Já za to nevím, že mi to dalo. A jak to nemůžu trefit? To se nenaboje, aha. Málo, ale jako málo, tak jako hodně málo. Super styl. Kamo, já jsem měl taky 3. Nebo nevím kolik. Já jsem ale hodně málo. To nic brustka. A tam dojít. To by taky to dáváte. Mám bojím. No to se bojím. No permafrost. Já si říkám, že mi to dalo.
Dla mě má asi Juno, můj friend. Tvůj. To máš takového frienda. Jako really. Jo, tak asi jinak by se mohlo. A jaká náhoda. Mám mega dobrý věc. No nic, ještě subspace. Ukážu klidně i na video. Ty nube. Jsem si říkal, co to držíš na vyšetřování, ale pak jsem to pustil. Kámo, ty jsi se nechci vyhrát. Pojď 1v1, pojď. To jsou s tím sápkem. Já nevím ani kdo to je, to je jedno. Můžu jo? Já si dám aimbot, no, já můžu no. Já budu na něj zlej lidi. Jo? Já taky. Tak to je good. Já si vezmu exoganu, protože já za ní umím. Když ji nemám. Zaknejv umím, ale na počítači. Taky. A jo, what? Komu negde. Spektej tím ho, můžeš se koukat, kde je. What? Aimbot. To je Že? aimbot, že jo? Mhm. Jsem na hradě, jo? Já jsem jakoby tam, kde byl předtím. To tam. On bude nahoře. Minus 50? Jdu na ně přijde. Já Jo. Teďka já nemůžu nočně. Tady to jde můj sestra. Jedna blind. Co? ani jednu nehybu. No nic. Co? To můžu použít. A tak ty nejdeš jen vidět, bro, on dost byl. A dej unlimited time pak. Co? Dej pak unlimited time. Kde? Je na hradě, že jo? Já jsem tady. Já jsem na pískal. Tak je to, že na hradě. Jo, tamhle. Tak ale já střílím, jo? Já na aimbotu. Mám ty střely od aimbotu super levý, konečně. GG. Tu jsem fakt vystřelil. Ale zapni se aimbot. Tak. Já jsem na hradě. Tam, kde mě, tam, kde poprvé bylo. Já jsem to viděl.
Jo, je tam, přišel ti po mně. Mhm. To by si zkusil. Vidím ho. Počkej, můžu zádem. Mhm. Ty rival z cedula. Zabíš? Nebo jen tebe? Malou. Fakt? To dáš na za to. Já jsem jdu proti imboďáku, který používá energy pistolky. Lidi, tak asi čau, protože mám málo procent, takže asi čau. Dobrý, už můžeš mluvit, to je stopnu jenom a pak to se stříhám.